Jedem. Uvidíš, že Goldat nejde, neuděláš nic. Jo, asi bys si fakt chtěl mít tři body, ale prostě na to nemáš. Nemáš na to vlohy. Září 2015. Poprvé v historii se z Česka do Severní Ameriky kolébky lacrosu vydává tak početná výprava. Složená je ze dvou reprezentačních týmů, juniorského a seniorského, a doprovází je i početná skupina fanoušků. Poprvé v historii se veškeré zápasy hrají výhradně na půdě původních obyvatel Severní Ameriky. Musíte vypadat jako parta, která ví, co chce a umí to udělat. Je to jasný? Junioři hrají na historicky prvním neoficiálním mistrovství světa v boxlacrosu do 19 let. Senioři využívají čas před odjezdem na vlastní mistrovství v USA k aklimatizaci a sehrávají dvě přátelská utkání s místními celky z druhé nejvyšší soutěže v Kanadě, Silax League. Ve druhém zápase s domácím celkem a vícemistrem Silax League, Oshawn Demons, si pomalu zvykáme na betonový povrch, přesto prohráváme těsně 7-8. To je úžasný, já jsem tady s toho tak výříkově vidění. Prostě. Včera večer jsem potkal u výtahu takovej starší manželský pár, tak se ptali, jestli jsem lakrosák, tak říkám, že jo. Že ti tady každý rozumí, nemusíš vysvětlovat, co to hrají za sport, že to je to s těma plácačkama chytání motýlu. Every other sport in the world, the goal is to score more goals, it's to win the game. The real goal of a lacrosse game is to please the creator. It's to play with class and honor and character. And that, I think, makes it a truly unique sport and a really special one. Juniori vstupují do turnaje senzačně. V zápase s výběrem USA jedeme do poslední periody ze stavu 4-3. Dám Bčko, dávám na jeho beton, dopředu. Mohutně tlačícímu soupeři se do konce zápasu daří jen vyrovnat. V náš neprospěch rozhoduje až prodloužení. Za remízu v základní části zápasu získáváme do tabulky cenný bod. Nemáte někdo posilu, jste všichni kluci, který to hrajete někde na plácku, že jo? Pardubicích vás je pět, nemáte se ani s kým rozehrát, že jo? Hrát si jste sám. Chápete to, co jste udělali? Vy jste realizovali v základní části ze státem, který má milion registrovaných hráčů. To je prostě zázrak. Normálně jim naložte, jo, to, co můžete, hned do nich prostě klíčka a to. V turnaji pokračujeme zápasem proti indiánskému výběru Iroquois West. Go ahead, go ahead!
při hře 5 na 5 se nám příliš nedaří. Díky bojovnosti a proměněným breakům ale držíme se soupeřem krok. Prohráváme se ctí 4-8. Super atmosféra, je pro všechny malý kluky, držou, makaj a můžu se dělat takové super zápasy, je to super zážitek na celý život. Vyškodili jsme teda nevyhráli, ale příště, jestli je potkáme ve finále, tak je dosekáme. Today was really good. They're like sponges, they're like little kids, you know, so they, you know, teach them something new or a different way of looking at things, and then they practice it and get the hang of it, and it's another part for them, so that's good. Nezajímá vás nic jiného než balon. Přijde úplný magoři na balon. Dalším soupeřem je kanadský výběr Sealand. Hrajeme s možná zbytečně velkým respektem a tomu odpovídá i výsledek 1-6. Ty vole, nevěřím tomu, že každý hrál naplno, ty vole. Zeptejte se, vole, Matěj, nebo já šumat, ty vole, kolikrát dostal. Zabalil to, vole, zasměje se a jde dál. Jsem přesvědčený, že po této zkušenosti a po Tomášově spíku večerní zápas vyhraje. Berte si to všechno jako dobré zkušenosti, každá zkušenost prostě to je 10 tréninků, že jo, třeba. Jsi zdravý? Jo, vydržíš další zápas. Ale jsou krásný a chytají úplně sami. Samochytky. Jdou vychytat Indiány. Rovnou do hvězdy, jo? Rovnou do hvězdy. Nikdo není posraný, všichni naplno, jo? Ať máme večer dobrý pocit. Jste se mal nějak hrát. Důležité utkání s celkem Squamish z britské Kolumbie máme pod kontrolou. Sice zprvu jen dotahujeme soupeřů v náskok, ale jakmile se dostáváme do vedení, už ho nepouštíme. Vítězstvím 9-5 si zajišťujeme účast ve skupině o celkové 5. až 8. místo. Je to vůbec poprvé, co se někomu z Česka podařilo porazit indiánský lakrosový tým. Ve skupině o 5. místo narážíme na další indiánský výběh, Iroquois East. Skvěle chytající Tomáš čekal deptá soupeře. Se svá záda pouští jediný gol a nám se daří skórovat opět hlavně z breaku. Vítězíme zaslouženě 3-1. Czech Republic team was awesome. They were actually one of the crowd favorites. A lot of my family, a lot of the friends I have from out west were just amazed at the skill level that the Czech national team had. And because a lot of people, a lot of elders, never even knew the Czech played lacrosse, and they were actually floored by the skill level, the talent, their abilities. But you know what? The best thing that was the passion that they had for the game. Máme západní pobřeží poražený, teď jsme teda porazili tady ty Irokéze. Aby nám nenarostly copánky z toho. Tak, aby nám nenarostly zebínek, jo. Sánky, jo. I při posledním představení na turnaji přepisujeme historii. Kanadský výběr z Quebecu. Opět po vynikajícím výkonu brankáře, tentokrát Jakuba Mareše, porážíme 5-1. Soupeř nese porážku velmi nelibě, ale my se radujeme ze senzačního 5. místa na turnaji. My to hrajeme totiž jako zábavu a ty kluci se jdou bavit, ne prát. A vítězství to je jenom taková třešnička nahoře na dortu, důležitá je ta parta.
pro juniory neoficiální mistrovství do 19 let končí. Pro seniory to jejich teprve začíná. Oba týmy se přesouvají do USA, kde začíná v pořadí čtvrté mistrovství světa. Hraje se nedaleko města Syracuse v rezervaci Onondaga. Tak tohle je budoucnost českého lacrosu. Musí se vůbec z vesnice a na každém hřišti, kde není chlazení, tak se začne hrát lacros. Do roka a do dne bude 20 lacrosových mančaftů. Turnaje se účastní 13 týmů a český tým je nasazen do elitní skupiny s Anglií, USA, Kanadou a Irokézy. Pro nás je to čtvrté mistrovství světa. Nejlepšího výsledku čtvrtého místa jsme dosáhli na minulé mistrovství v Praze. So again, welcome. My name is Bill. A tohle je náš čtvrtý řidič. Lacrosse se vrací domů. His toughest challenge was an Onondaga sorcerer called Tagadana. Zápas Anglií je první zápas na mistrovství a je to pro nás nejdůležitější zápas. Protože když tenhle zápas vyhraje, tak máme šanci se dostat do playing game a z playing game potom je cesta vzhůru. Hard work wins, boys, hard work. Hard work wins. Should be accepted. It's a privilege to play this game, especially a native land. I get goosebumps myself. That's a good sign. Na mistrovství začínáme pěkně z ostra, zápasem s Anglií. Pokud se chceme udržet ve skupině vybojované na předešlé mistrovství světa, musíme vyhrát nebo doufat v zázrak a porazit pak Kanadu, USA nebo Irokézy. Naštěstí se obraně soupeře nedaří pokrýt našeho nejlepšího střelce Dominika Peška, který se šestkrát trefuje do černého a má lví podíl na našem vítězství 9-7. Byli jsme lepší, měli jsme lepšího brankaře a hlavně jsme víc chtěli. Tyhle ty naverbovaný hráči, co měli oni. Tříletá příprava se vyplatila a já jsem jim věřil, že to vyhrajou a vyšlo to a teď jsem strašně šťastný.
Do zápasu proti profesionálům z USA sice vstupujeme úspěšně a ujímáme se vedení, ale pak otěže zápasu přebírá soupeř. Ze všech sil bojujeme až do konce. Druhou polovinu vyhráváme 3-2, ale na lepší výsledek než 14-7 to nestačí. Byl je prostě trošičku lepší, měl lepší zakončení než my. Řekl bych, že jsme byli trochu nervózní, já trošičku jo, bohužel, chybí mi zkušenosti z velkých zápasů. Nedaleko centra Syracuse ve War Memorial Aréně s kapacitou 7000 diváků se hrají divácky nejzajímavější utkání mezi USA, Irokézy a Kanadou. Ta atmosféra, co v té hale je, a ten vztah tradici, který ty indiáni připomínají, je úžasný a ty lidi si toho váží a ocení každou akci, každý i dobrý bodyček nebo zákrok. Prostě ta hala je lakrosová, je to prostě lakrosová síň slávy. No. To nejlepší turnaj, který kdy byl, prostě lakros se vrátil domů a je to i motu toho turnaje a je to prostě pravda. Nacházíme se na svrchovaném území Onondagu a rádi využíváme možnosti nechat si orazítkovat pasy razítkem Irokéské konfederace Haudenosaunee, úřadem, který vydává doklady, s nimiž přecestoval například irokéský národní tým na mistrovství světa 2011 v Praze. Lacrosse je jedním z nejstarších kolektivních sportů. Od nepaměti ho hrají severoameričtí indiáni z oblasti Velkých jezer. Pokládají ho za posvátnou věc a dar od stvořitele. Má pro ně spirituální význam a přisuzují mu dokonce léčivou moc. Říkají mu také Bagatavaj, což v překladu znamená malý bratr války. A osvícení náčelníci jeho prostřednictvím v minulosti řešili různé spory mezi kmeny. Teď nás čeká důležitý game s Kanadou, tak doufáme, že předvedeme, nebo kluci předvedou co nejlepší výkon a ukážou, že ten český lacrosse je na vzestupu a že stojí za to se na něj koukat a fandit mu. To další generace hráčů, která bude moct vyprávět svým dětem a kamarádům, že hráli proti Kanadě, že se na ní šáli. This is your chance to showcase Czech lacrosse against the best players in the world, but I don't want you to be awestruck. Make them earn every inch on that floor. Every inch. Make them earn it. Já nevidím, co to bude. Teď jdeme na Kanadu. Bude to samozřejmě těžký zápas, ale my si to užijeme a porazíme. To taky ne. Ale rozhodně si to užijeme. It's an honor to play with people who respect the game of lacrosse as much as they do. And I feel very fortunate to be a part of this group. In terms of the head coach or the coach Roman and Pavel, who run this team and do a fantastic job of getting these guys together and building cohesiveness, is so integral to having a good team. Being able to bring 20 guys who play against each other together and building a solid group, it's a job well done on their behalf. Hokej se říká, že Kanada se sice nedá porážet, ale porazit se dá. V lacrosse se to neplatí. Keep improving. Learn from our mistakes. We have special players in this room. Never forget that. They are playing you at 100%. Okay? I'm not embarrassed at all. Let's go in the second half. Kanada na mistrovství světa doposud nikdy neprohrála a od začátku našeho zápasu je jasné, že ani dnes tomu nebude jiné. Normálně to člověk stihne upřemýšlet a tady to musí hrát intuicí, to vůbec nestíháš nic.
Na jejich 19 branek dokáže odpovědět pouze Dominik Pešek svými dvěma zásahy. Zítra si odpočineme, pak dáme s Indiánama, no a pak teprve přijde pro nás nejdůležitější zápas mistrovství, playing game. Tam se ukáže, co opravdu v nás je. Jestli se dostaneme mezi poslední čtyři, já v tom věřím, tak jsme tady svoji misi naplnili. Question to you is, are you Cordoba ready? Are takže, you ready? Takže je tady otázka, jestli jste kurva připraveni. Ne, ne. Jo! Řeknu ti, že tohle je asi největší zápas, ke kterému může lacrosovej hráč vůbec nastoupit, takže se na to hrozně těším. No, to bude. Tady je potrápíme. Zápas Syrokézy je vždycky svátek. Všichni hrají na hranici svých možností a po první čtvrtině je stav neuvěřitelných 0-0. V polovině utkání za stavu 3-1 střídá naše golmanská jednička Mike Holy, který za svá záda pustil pouhé 3 ze 38 střel. Ve třetí periodě nám postupně docházejí síly a Irokézové si začínají budovat náskok. Utkání prohráváme 4-17. Viděl jsem všechny zápasy na minulém mistrovství v Čechách a viděl jsem všechny naše zápasy tady. A tohle bylo fakt něco neuvěřitelného. Uhráli úplně výborný výsledek a sice prohráli, ale rvali se o to neskutečně. Tohle se poštěstí párkrát za kariéru, takovýhle zápas. Takže já jsem... Mám z toho smíšený pocity, myslím, že jsem mohl chytit víc střel, ale myslím, že to mohlo být i horší, takže hodnotím to asi vesměs pozitivně. Naštěstí mě nic neudělali s vlasama, to bych byl z toho špatný, kdyby něco udělali s vlasama. Ale byl to superový zápas a fakt mě to bavilo, asi nejlepší zápas na tomhle turnaji a bylo to v dobrým tempu a mám rozpadlý chrániče, takže... Zbraň. Oni vůbec nevědí, já tady celou dobu chodím s tímhle okem a myslím si, že jsem zraněný. Večer nastoupím a to bude topču, kamaráde. V následujícím zápase proti Izraeli se rozhodne o úspěchu či neúspěchu naší výpravy. Prakticky se v něm utkáme o čtvrté místo. Vítěz totiž postupuje do semifinále. These fucking guys, they enter this tournament. Play all the easy teams, right? And now they got a chance to knock your ranking. Let's fucking show them how good we are. Yeah. Yeah. Give me what you have, right? Give me what you have. Let's go. Nejdůležitějším zápase na mistrovství nám utíká začátek.
normálně proběhni středem slona, když to není, se to otočí, ale musíme tam bíhat. Hlavně buďte chcíplí, ty vole, jak nám to na začátku trochu uteklo, ale prostě chytli a jedeme pořád dál, pořád jedeme. Soupeř nám sází jeden gól za druhým a my nedokážeme odpovědět. Rozivé Manko 0-5 po první periodě se sice daří postupně smazat, do poslední čtvrtiny se jde za vyrovnaného stavu 10-10. Ale v závěru nám chybí trocha toho sportovního štěstíčka a prohráváme 12-13. Jste dobrý. Hlavy nahoru. Je to sport, někdy se prostě prohraje. Jestli někdo má černý svědomí, že něco někdy ostrál nebo něco neudělal, tak ať ten nějak brečí. Ale ten, co se do toho pustil a co hrál naplno, co tam nechal ze sebe všechno, tak co no, to je sport. Jestli jsi tam dal opravdu všechno, co v tobě bylo, snažil jsi se, no tak co, jsme parta, kurva, ne? Nebudeme tady brečet jak nějaký holky? Jinga Malaya! Jinga Malaya! Jinga Malaya! Pokud pomýšlíme na solidní umístění na turnaji, nesmíme zaváhat a vítězstvím nad Irskem si zajistit účast v zápase o páté místo. Možná díky zklamání z předchozího neúspěchu se vytrácí lehkost z našich lakrosech a z Iry, kteří rozhodně nejsou papírovými favority, se celý zápas přetahujeme o výsledek. Nejsou to žádný jednoznačný šance pro ně nebo něco, prostě padá nám tam zbytečně moc blbostí a přijde to trochu sklidnit a bude to dobrý. The only reason why they're still here is because the score is close. We need a momentum. We need more than only the offense. Už to vypadá, že se nám konečně daří odskočit, urputně bojující soupeř dotahuje a gólem 3 vteřiny před koncem dokonává své vítězství 14-13. Here today losing 13-12 to Ireland, but kudos to them. They earned every inch out there, and we just fell up short today. So those are the breaks. That's the game of lacrosse. But it's been a pleasure to play here on the in the cradle of lacrosse here. S Austrálií nás čeká poslední zápas mistrovství o 7. místo v celkovém pořadí. 5-on-5. They can't stay with us. Yes, son. Prosím vás, neuplácejte. Nechte si to, schovejte si tu na českou ligu na radotí. Přesně tak. Let's show it. Let's put a good half together. Let's fucking come out with a win. Pojďte, chlapi. I'm tremendously happy the way you played this game. I was worried that you would quit, and you showed me you're not quitters. I shouldn't have doubted,
because I've seen you play like this before, but I'm very impressed. So again, honestly, it's a tremendous effort. You show character, you show heart all the time. That's why I enjoy coaching you. Začátek velmi brzkého ranního zápasu je ospalý s obou stran. Ve druhém poločase se dokážeme vyhecovat a zlepšeným výkonem přehráváme soupeře celkem jednoznačně 20-11. You guys are very coachable and you work fucking nuts off. You guys care so much and that's a big thing. To me as a coach. So thank you. Thank you for the experience. I really appreciate it. And awesome job. Thank you. Mistrovství světa končíme s dobrým pocitem z vítězství na 7. místě. Je tady něco, co se má lepšit. A je to jenom na nás, jestli si to dovedeme říct mezi sebou. Odpíchneme se od spoda, zapustíme pořádný kořeny, postavíme další 3 manšafty, aby byla konkurence v Čechách, anebo jestli se pohádáme, až přijdeme do Čech. Je to na nás a na těch lidech, co to tady zažili, tak na těch je to nejvíc. So I think the tournament this year has really been fantastic. It's been the biggest World Indoor Lacrosse Championships ever. You have 13 different countries, and while that's still not quite as big as the Alesherbeski with 21 teams in 14 countries, I think it's getting bigger and bigger. I look at tournaments, if it's as good or better than the Herbeski, then it's a success. Třešničkou na dortu každého mistrovství je finálový zápas. Tento se hraje na obrovském stadionu pro americký fotbal Career Dome s kapacitou 50 000 diváků. Na straně Irokézů je možná mírná převaha v individuálních dovednostech. Také je na nich vidět neuvěřitelné nasazení a touha konečně Kanadu porazit. Na straně Kanady je patrná zase disciplinovanost, týmové pojetí a taktika. Napínavé, hvězdami a akcemi nabité finále mistrovství světa končí vítězstvím Kanady s konečným skóre 12-8. Czech Republic is the only country in the world where lacrosse was not exported by an American or a Canadian or a national. It was created from within the Czech people just by their interest in Native American culture. I think that's really unique. I think it's a really special story. So I hope more people know about that as well. More and more people are realizing the history of the game. And then I think and I hope that more people realize the history of the Czech game.